Super lidi, tady se Kenzi a dneska se natočíme video z Bedborusů. Koho tam vidím? Čau maminko. Čau čau, jak se máš? Já jsem fajn, co ty? Jo, super. Proč jsme se tady sešli? No, to netuším, pověz. Hele, nechtěl bys natočit rychlej podcast. Hledně třeba výkonu tvý práci, co třeba děláš ve volném čase. Určitě. Kdyby, asi můžu jít rovnou na první otázku, jestli to není moc soukromý, kolik pak ti je. A jak jsem dostal vůbec Minecraftu? No tak Minecraftu jsem se dostal při koronaviru, když jsem vlastně neměl co dělat o hodinách, tak jsem prostě hrál Minecraft, no. Jo, takže jsi měl prostě pandemii toho. Jo, jo. A jak se ke Kvéplej, když to řeknu, dostal? Přes nějakýho třeba tvýho kamaráda? Já jsem koukal na internet a tam vlastně první co vždycky najdeš, tak ke Kvéplej a SGčka a já jsem si vybral projekt z Kvéplej. Chci si se ptát, proč se to napadlo být teda jako operátorem? Bylo to vlastně tak, že na vlastně někdy v únoru tohle roku, tak jsme si s kamarádem řekli, že bychom mohli vyzkoušet vlastně survival, který tady už nějakou dobu byl. A my jsme ho tak jako oprhovali, že to bylo jako nějaký prostě smysl, ale dost jsme se spletli oba, protože jsme tam oba začali aktivně hrát a oba nás to začalo dost bavit, tak jsem se dostal vlastně k jakoby survivalu. A říkám, no, myslím si, že to je jeden z nejlepších survivalů, co jako vůbec je. Já už tady hraju, dokážu říct třeba 5-6 let, hele. Takže za mě to je fakt jako extrémně, survival je extrémně vyspělej, funguje tam fakt všechno a fakt si nemůžu stěžovat na nic. A abych vlastně se dostal k otázce, tak nebylo mi to nabídnuto, byl jsem někdy na začátku dubna jsem si podal nábor na moderátora, protože jsem na survivalu hrál už dlouho, 2 měsíce v dobu a říkal jsem si, že bych mohl zkusit a vyšlo to. Takže jestli jsem pochytil, takže ti je tak 15-16. Říkám to dobře? To úplně ne, no. Jsi starší? Nebo? Já jsem starší, ne. Takže tak 17-16? No, ještě trošku starší, ale... A co tam se děje schválně? Mě by zajímalo, co ti tak přijde například zajímavý, co třeba jiný server nemá? Tak určitě je to, co bych mohl říct. Tak je to věc, kterou jako myslím si, že KLP je celkem unikátní. A to je prostě nějaká stabilita, že prostě ten KLP dokáže vydávat ty updaty pravidelně. Prostě každý sezónu je tady halloweenský lobby například, nebo vánoční a takovýhle, což mi prostě přijde super. Další věc, mi přijde dost unikátní je vlastně funkčnost toho týmu, už jako pro hráče, protože vlastně, když dojdeš do čekárny, tak ti většinou vezmou instantně, nemusíš na nic čekat, což na jiných serverech určitě není. Pravdě bych mohl říct, já jsem hodně spokojený, já jsem se dneska napojil asi 2x do čekárny, a helpři jsou velmi hodní, dokážou mi ze všem pomoct a poradí mi, takže jako to zase třeba nevidím na... Já, když to řeknu na SGčka, že to trvá třeba 30 minut, než si tě vidějou a všimnou třeba. A co je třeba věc, co ti nejvíc štve tady nás? Jako, můžeš to říct, když tak, jako, třeba uvidí tady někdo z vedení Kvéplej, tak to třeba zkusí jako změnit třeba do budoucna. Protože musíš být i kritický, tak víš jako, jak to myslím. Co mě nejvíc štve? Tak to bude asi, jako není to úplně přímo od na Kvéplej, ale je to prostě obecně Minecraft, že už se tolik nehraje. To mi prostě štve, vyznal. A čím bys si myslel, že je to zapůsobeno? Třeba jako, že je tu málo třeba youtuberů, takže málo reklamy, dejme tomu, nebo... No, tak asi to bude způsobeno i tím, že prostě vlastně ten Minecraft obecně ustupuje kvůli tomu, že prostě se vydávají nový hry, modernější. A myslím si, že to bude mít taky obrovský podíl na tom, že vlastně celý Minecraft není tak vlastně populární. Já si myslím, že to je spíš kvůli tomu, že lidi už začali se soustředit spíš na jiný hry, než je jenom Minecraft. Třeba začali hrát například Call of Duty, protože už jsou starší a už je třeba ten Minecraft omrzel. Takže si myslím, že by to mohlo být i zapůsobeno tím. Ale je tady spoustu věcí, které jdou dokázat či nedokázat. Ale myslím si, že to v tom hraje hlavně věk lidí, že už jsou starší a začali se věnovat svému životu, mají ženský, když to řeknu blbě takhle. Máš ještě třeba otázku, kterou bys mi chtěl položit například? Sra. Třeba, když tak já třeba, na co se teď žádám, tak je třeba o youtubera, od YouTube Rank.
akrát mi chybí poslední 10 odběratelů do splnění podmínky 1500 odběratelů, ale myslím si, že to není takový kritická věc, takže to se dá dát jako udělat hned, dá se říct. Ale hlavně o co jde, tak třeba bych udělal třeba i já, třeba změnu. Třeba bych udělal více, jakože spíš bych zkoušel kupovat nějaký partnery. Jako nějakou levníčku, i třeba bych bral jako i ty menší youtubery, ale s menším rankem, když se to tak řekne. Protože by jsme to mohli udělat jako serveru velký promo a mělo by z toho jako velký, jestli chápeš, jak to myslím. Jo, tak určitě, je tady v ticket systému, je ti otevřen ticket návrh na novinku, kde takovou tu věc můžeš navrhnout. Ano, ano. Tak já mám poslední otázku, poslední dvě. Co si myslíš, že by, co chybí třeba Qplay? Qplay chybí hráči, protože když nebudete mít na Microsoftovém serveru hráče, tak prostě no, nebude to hratelný, takže Qplay chybí rozhodně hráči. Co bys, kdybys měl být teď majitelem Qplay, nebo developerem, co bys si přidal za novou minihru? Puh, to je dost... Spekulantní otázka? To je dost jako náročná otázka. Každopádně na to ti asi fakt nedokážu odpovědět upřímně. Je těžká? Protože já sám nevím. Já prostě nejsem moc kreativní a nedokážu vymyslet jako minihru. Na to tady jsou jiní a myslím si, že tu úlohu splňují jako dobře, takže tak. Tak jo, tak já se s tebou loučím. Děkuji ti za další podcast. Co bych chtěl říct lidem, dejte odběr, like, komentář a nezapomeňte, je soutěž o Medium VIP, které se vyhlašuje 4.11. Momentálně tam jsou zapojeni dva lidi a je tam 40 zhlédnutí, což je taková menší bída, to nevadí. Samozřejmě bych hlavně vám doporučil zhlédnout toto video do konce, poslat to svým kamarádům a jsem rád, že jste se na tohle video koukali. A čus!